Obecně prospěšná společnost Tyflocentrum Ostrava uspořádala pro své klienty na přilehlé ploše letiště v Mošnově zážitkový den s názvem Jízda naslepo. Nevidomí a těžce zrakově postižení lidé si tak mohli vyzkoušet, jaké to je sednout si za volant a řídit auto. Řízení auta se pro většinu z nás stalo běžnou každodenní rutinou. Jsou mezi námi ale lidé, kteří si dokáží jen těžko představit, jaké to je sednout si za volant a řídit. Jsou to nevidomí a těžce zrakově postižení, z jejichž pohledu by řízení vypadalo nějak takto. A přesto se našli lidé, kteří si navzdory svému postižení chtěli řízení auta vyzkoušet. Za podpory vedení letiště Mošnov proto společnost Tyflocentrum Ostrava uspořádala pro své klienty takzvanou jízdu naslepo. Je to vlastně takový pocit z toho pohybu a z toho, že člověk uvede do pohybu to auto. Zážitkovou jízdou provedli zrakově postižené kvalifikovaní instruktoři ostravské autoškoly. V podstatě to probíhá jako v té autoškole u klasického žáka. Sedne si, dostane krátkou instruktáž o tom, jak se rozjet, jak se brzdit. No a pak jezdí podle těch instrukcí. Za volant se během zážitkového dne posadilo na 24 nevidomých a těžce zrakově postižených. Pro mě to byl nevšední zážitek, protože jsem za volantem nikdy v životě neseděla, vždycky jenom jako spolujezdec. A musím říct, že kdybych viděla dobře, tak asi by mě to bavilo. Člověk překvapený, jak je plyn citlivý, jak každou díru vlastně v tom volantě cítíte. Vzhledem k úspěchu akce Tyflocentrum Ostrava nevylučuje, že podobnou jízdu naslepo v budoucnu opět připraví. Marek Remeta, televize Polar, Mošnov.